jestliže T je prosinec, tak tady to je leden dalšího roku, únor, tak tady vidím, že oproti prosinci se mi ta hodnota zvýšila o 1,45, to je diference, že jo? Má prognóza, vlastně diference. Já prognózuji v tomto případě, kdybych to znal, tak řeknu, že se změnila o 1,45. V tomto případě, abych byl přesnější, tak prognózuju, že dojde ke změně oproti úrovni prosince o 1,45, takže k růstu. Takže jestliže v prosinci byla skutečná hodnota 33,78, tady dojde k růstu 1,45. Znamená, že já prognozuju tu hodnotu, že bude na úrovni 33,78 plus 1,45, což je 35,23. Jestliže půjdu do dalšího období, tak další období já prognozuju změnu 0,92 oproti úrovni předchozího. Takže únor oproti lednu se mi zvýší o 0,92. Takže 35,23 plus 0,92 je 36,16. No a takhle jsem to natáhl až dolů, protože to mám už za vzorečku. Všecko si vzorečkujte příslušným způsobem, dolarujte, ať se vám to nemění. Protože pak to nemusíte zadávat znova, pak už to jenom natáhnete a máte to rychle, že jo, udělané. Můžu se ještě zeptat, když budeme počítat potom tu hodnotu XT, tak se zase počítá stejným způsobem jako YT, to ADL modelu. Jenomže tam to už je VAR model, ten VAR model. ADL model to byla tato prognóza. Teďka si uděláte jakoby novou tabulku pro ten VAR model, jo, a budete mít takhle třeba YD, T plus H, D, X, T plus H. A pak už mě zajímá jenom YT plus H, i když by jsem si mohl udělat i XT plus H, Y skutečné a chyba. Takže udělejte si raději novou tabulku, případně předělejte tu starou, ale někde si to uložte ty výsledky, ať se vám nepředělej, protože pak to budete srovnávat. Získat tu rovnici vlastně, jaký máte tam určené v tom modelu. Tady no. Takže tady pro DT plus H, pro to první období, to vlastně musím mít shodné, že jo? Ten předpis budu mít shodný. Když bych to měl tady už si to rozhodit a udělám zložit sloupec a předělat si starou, tak budu mít D, X, T plus H. A teďka, tady mám odhad pro tu druhou. F4 plus F4 krát a teďka mám furt na prvních místech Y plus tohle F4 krát tohle plus tohle F4 krát tato hodnota plus tohle F4 krát tato hodnota plus tohle, F4, doufám, že teďka si nezapnout něco plus tohle F4 krát. Tato hodnota, mám DT plus H. Tady jsem napsal Y, opravuju na X, jo, dělám DX.